třikrát nebo tak daleko nepůjdu. No, kdyby si to chtěl stáhnout sebou, víš. No. Na Jesenici je bílá tma. Máme tady jednoho otrlého, co jde do vody. No, ale to bylo, no, uvidíme, já to šacu tak na 2 metry. Radši si ho vody. Ale když tak za to, jo, zaklepej. Ti to bude držet naspolovaný, jo. Pojď a povídej. To jste úplně za hovno. To je rovina. Pěkně, otoč se. To jste úplně za hovno. A je to mokrý. Pojď sem. Pojď na roh.